žluté zelené pásky. Na prvním místě Markéta Třísková. Second place Nikoleta Mazare. Third place Lucie Kolumbková a Tereza Prokupková. Medailistky juniorky 8. pátý kum Tul. Doktor na první zápas ještě. Doktor na první ring. Třetí místa juniorky 8. až 5. kum. Já думаю, že ona rovný komplex. Sparring older junior male medal awarding -63. Medal awarding junior male -63 sparring. First place Danila Subachus, Estonia. Second place Ilya Jaska, Estonia. Third place Eduard Kingisev, Estonia. And Sorin Sorin Ciocelan, Moldova.